I přes tuto nepříjemnou zkušenost Olga Spojené státy nadále miluje. Petře, dokážeš si představit, že by se jmenoval Králíček? No, ale zase lepší než původní navrhované jméno Vévodkyně Kate. Dovedete si představit, že by takový chlap s modrýma očima a kytarou v ruce zůstal bez ženy? VIP zprávy u toho samozřejmě nemohly chybět a máme tak pro vás inspiraci, co si letos vzít na sebe. Případ vraha Jiřího Kájínka stále budí emoce. Křest knihy Vdovy po oběti Jiřího Kájínka samozřejmě přilákal pozornost známých tváří. Už 21 let pomáhá nadace Naše dítě ohroženým dětem. Tuto chvályhodnou činnost podporuje také řada známých osobností. Přesto je pořád v jednom kole. Zpívá, skládá, moderuje. Aha. No. A právě nejrozmanitější vlasové kráce podstupuje kvůli své image řada zahraničních hvězd. Janu Brejchovou pustili po 11 měsících domů z nemocnice. My pro vás máme nejnovější informace o zdraví slavné herečky. Já ráda vařím, takže u mě vítězí ano, šéfe.